Zdravím vás lidi u kratěhočkýho videjka o týmí baterce v skútru respektive v Klobrndě a já vám tak nějak ukážu jenom jak jsem to nastavil a jak to funguje jak to, jak to vlastně pracuje články jsem udělal jsem ten unboxing takže mám tam ty 20 a hodinové články takový ty válečky velký live po, live po 4 a je jich tam 16, jo? takže BMSka je zapojená na 16 článků a a, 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 a jeden, je to ta BMSka na 17, je to BMSka JBD na 17 článků, takže je to tam zapojený podle návodu tak, aby to hlásilo 16 článků e, celkový napětí nabíječky je 58,4 Jo. Ale Čoupalík doporučuje, doporučuje nabíjet na 3,4, aby, vlastně, aby se ty baterky nenafukovaly a aby měly dlouhou životnost. Má to otestovaný na, na těch velkých eh, prismatických. Já mám sice ty válečky, které jakoby zvládnou, zvládnou eh, víc, ale ale taky jsem si to nastavil na ty 3,4. To znamená, že nabíječka je 58,4, to je 16x3,65, ale BMS jsem nastavil na 3,4 vypnuto nabíjení a 3,35 zapnuto nabíjení. Jo? takže teďka se, mi, teďka se mi vlastně snížilo napětí. Na, na, baterce a zaplo se to nabíjení, ta, respektive ta BMS zapnula to nabíjení. Jo, a jakmile tady na nějakém článku se udělá 3,4, což teďka za chvilku bude, jo, tak, tak se to nabíjení vypne. Jo. Koukejte na to. Za chvilinku, to tam, za chvilinku se to nabíjení vypne. Mě tady hučí ten měnič, takže by to mělo být i slyšet. Jo. A teď se to vyplo. Jo. Takže teďka vlastně, teďka si to v klídku, v klídku si ta BMS balancuje, jo? nebo měla by balancovat, ale ona balancuje od 0,010, a to tam není, jo, je tam diference, je tam tady, tady, na tom místečku je diference 0,03, kdyby byla diference 0,010, tak by to balancovalo, jo? ale tady je vidět, že uh, overvoltage protection, že zapnula, a že vypnula vlastně charging, jo, takže, takže teploty jsou jasný, že jo, a tady je, tady je teďka krásně vidět to, že ty články, že ty články postupně teďka padají, vlastně budou padat, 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 padat na těch 3,35 3, a pak se zase zapne to nabíjení. Jo, já jsem to měl udělaný vlastně tak, že když jsem ten pak postavil, tak ty články byly strašně rozházený. Takže já jsem se to pokoušel balancovat na 3,65, ale, ale tam to napětí roste na, na, na těch baterkách. Ty, co byly už nabitý, tak na nich rostlo napětí strašně rychle. A ty co, byly, ty, co byly vybitý, tak na, na těch napětí nerostlo vůbec. Jo. Takže, takže dal jsem na ťoupalíka, nastavil jsem tu ochranu na 3,4 a vlastně teďka, když si to nechám přes noc, když, si, když jsem si to nechal přes noc na, připojený na nabíječce, jo, tak ono mi to vždycky vystoupilo na 3/4 a, a pak to balancovalo. Jo, protože tady byl ten diference, ten rozdíl byl prostě obrovský. Jo, tam bylo třeba 0,6 V, byl rozdíl. Jo. A ono vždycky to vystoupilo na 3/4 a balancovalo. Vystoupilo na 3/4 a balancovalo. Nebo takhle. Vystoupilo na 3,4, vypnulo se nabíjení a začalo to klesat. A jakmile ta jedna, ta nejnabitější klesla na 3,35, tak se to začalo zase nabíjet. Ale mezi tím se to balancovalo. Jo. Teďka se to nebalancuje, protože, říkám, je tady malinkatý rozdíl. Takže mě se krásně celou noc, já nevím, asi jednou za hodinku zapnula nabíječka, jo. tady prostě na minutku zahučil měnič. A, a pak se zase balancovalo. A zase se to robilo a zase se balancovalo. A zase se to robilo a zase se balancovalo, až vlastně všechny ty články se krásně vybalancovaly, že jsou vlastně s takovýmhle rozdílem, jo? což jako, což je super. A musím říct teda, že, že je to, mám, mám to vyzkoušený, protože včera jsem vlastně předevčírem v noci jsem to předevčírem v noci jsem to zkusil jen tak prostě, jsem si říkal, tak byly ty články prostě rozházený, protože mi tady leželi od jara, že jo. A takže jsem to nechal nabít na těch 365. Dokonce jsem zjistil, že musel jsem se do téhleté aplikace zaregistrovat, aby mě to pustilo do těch vlastně do těch parametrů. Jo? A zjistil jsem, že ta BMS to omezovala na 37, takže já jsem jeden den jeden den to přebíl na 3,75, ten jeden článek, jo. Tady ten 12. myslím, nebo který. Ale ten jeden den tomu teda jako neublížil, protože, protože jeden den je jeden den, že jo. Kdyby to bylo nějak trvalejíc, tak by to asi tomu článku ublížilo. Ale já jsem, jak říkám, dal jsem na čoupalíka a nastavil jsem si to na 3,4 prostě, aby to omezovalo. Jo, takže tady je krásně vidět, jak, jak, ty články, jak na nich to napětí padá, jo, a za chvilinku se zase zapne, za chvilinku se zase zapne a to dobíjení, jo, takže, takže já to nechám si tady v klídku, takhle si to nechám tady přes noc prostě na, na a vím, že a vím, že ta BMS mi to krásně dobije prostě vše, všechny rovnoměrně, jo a že ráno vlastně, když na ní sednu a vyrazím, takže bude dobitá do, do 100% a vím, že, že nebude žádný článek přebitý. Takže za chvilinku už je tam 3.35.2, 3, nebo teď tam je 3.35.1, takže za chvilinku se zase zapne nabíjení. Jo, takže už, už, už jsou jenom 3, už je jenom jedna. Jo, tady vidíte, jak na některých to napětí prostě ještě občas vyleze. Jo. A přitom, není, přitom neběží to balancování. Jo. Protože já mám to balancování nastavené od 3,36, myslím. Protože není, není, potřeba balancovat ty články, když se vybíjejí. To zazříkal říkal ampérák a měl pravdu. Mám to vyzkoušený takhle na té kolobrndě že vlastně nejlepší je dobíjet až, nebo respektive balancovat, až když jsou vlastně nahoře. Takže vlastně já mám to, to balancování nastavené na 3,36, myslím si to teda, jo. A mezi 3,35 a 3,40 mi to, mi, mi, to vlastně osciluje. Nejde to moc u fotovoltaiky, jo, ale u té kolobrndy je to super, jo. takže teďka se to zase začalo dobíjet krásně. Jo, zase si to dojde na ty 3, 4. Zase si to dojede na ty 3, 4. to bude za chvilinku a zase se to vypne. Jo, ehm, BM, teda, BMS -ku jsem kupal v Číně asi za šestovek, jo. je to ta JBD na těch 40 a na 17 článků, nebo 10 až 17. A nabíječku jsem koupil taky v Číně s tím, že má 58,4 nebo 58,4 V a 4 A, ale 4 A teda jako do těch baterek opravdu nedává. Jo. A ještě jsem neměl možnost teda vyzkoušet dobíjení vybitejch, takže možná, že ty 4 A dává, když, když, jsou ty články vybitý. Jo. takže zase to dosáhlo 3-4 a zase, zase se to vyplo. Jo. Diference, je, diference suprová. Takže, takže takhle mi to bude, takhle mi to bude cyklovat celou noc vlastně a ono postupně, byť to tady hlásí, že to je, že to je na 100 Tak ono tím způsobem, tím způsobem se vlastně ta baterka dobije úplně do maxima. Takže ono jak to napětí tady kleslo teďka během 10 minut, jo, nebo já nevím, jak dlouho točím, nebo během pěti minut to kleslo na těch 3,35 tak pak uh, ono se to takhle udělá třeba dvakrát, třikrát, čtyřikrát a pak už to napětí uh, přestane padat. Jo. Takže, takže, pak už mi to třeba zahučí jenom jednou ráno. Já nevím, v pět hodin mi to tady zahučí na takovouhle chvilinku a, a vlastně ráno, když vezmu kolobrndu, tak ona bude, ona bude nabitá úplně do 100%, jako maximálně, jako maximálně. Jo, takže co se týče těch parametrů, tak vám ukážu, tak vám ukážu ten protection, jo, že to tady fakt mám nastavený. Je tady cel high volt protect, 3,4 voltů, takže to je vlastně to, to, je to, vypínání, to, je to vypínání nabíjení a zapínání to je to recover, jo, takže při 3,35 se zase zapne nabíjení, jo, proto mi to takhle osciluje. Pak tady jsou proudy, a nabíjecí proudy, vybíjecí proudy, nastavil jsem si teda vybíjecí proud na 40 A, byť teda, byť teda ta kolobrnda vychází na nějakých 17 a zvednul jsem si zkratový proud a díky tomu mám brutálnější rozjezd, teda jo, protože ten zkratový proud je vlastně potřeba při, při rozjezdu, takže takže tím, že jsem zvednul tenhle ten zkratový prout jo, z nějakých 125 na těch 325, tak opravdu, opravdu jako uh, opravdu lidi jako ten odpich je brutální. No. dá, se tím, dá se tím vlastně dělat měkčí rozjezd. Jo. Dá se tím dělat, dá se tím, tímhle udělat měkčí rozjezd a de facto tím omezením toho kontinuálního proudu se dá omezit i výkon trvalý. Jo? Takže, takže to je k tomuhle. A pak tady je to balancování. Jo, tady je to balancování. Tady je ten rozdíl těch 10 mV. Jo, statická statická Tady se dá nastavit buď to při nabíjení, anebo při, při statickým, statický vyvažování. Jo. Takže já mám, statické statický vyvažování, a to balancuje furt prostě od těch 3,36, ať to balancuje. Jo. Prostě kdyby se ty články nějak přízdě nějak rozhodily, kdyby nějaký se stal nějaký jako horší, tak aby, tak aby prostě se to, se to při dobíjení vlastně vybalancovalo. A pak tady jsou nějaké funkce, a myslím si, že to je zbytečný. Tem Temperatura je nastavená podle manuálu k baterkám. A protection, a tady se můžeme podívat. Jo, tady se nastavuje ta kapacita, počet článků, balancování, voltáž. Tady je vlastně vidět, jak to ukazuje, jak to je nabitý, vybitý. Jo. Tak tři 3,55 je 100%, jo? respektive 100% je na 3,35. Takže, takže já mám těch 3,35, vlastně a zapínání toho nabíjení na těch 3,4. Takže, takže to je tohle. A tohle jsem nechal, tohle tady je originál, jo? takže což je super. Resistant funk a tady jsou nějaké funkce, co se týče zapínání, vypínání nějakých dalších funkcí. A nevím, ještě to nemám probádaný úplně celkově. System setting to asi nic. Tady se asi nic nenastavuje. A to serial number je tak nějaký divný. A mám, to pod svým, mám to pod svým tím, pod svým jménem. A, nebo respektive pod svým mailem a tady pak jsou ještě v, v té historii pak jsou vidět nějaký prostě statistiky jo, jak to je nabitý, vybitý jaká tam byla teplota a takový ty blbosti jinak je tam vidět, včera jsem to zkoušel tak když jsem tady zabrejkoval zadní kolo prostě když jsem ji jako chytil pevně a dal jsem plný knédl tak mi tam vyskočilo na BMSC 1500W takže ona ten 800W motor dává do, do, sakra to jsem asi neměl, ten ja, nebo vlastně můžu, že jo, tady není to seriové číslo, jo, je to tahle ta BMS. -ka. tak ten 800W motor tam dával a, 1500W na rozjezd, jo, jsem to zkoušel tady, jsem, prostě jsem jí chytnul, že jo, za, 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 zašprajcoval jsem jí a 1500W mi to tam ukázalo. Jo, takže ta BMS je schopná dát prostě 1500, což je super teda. Jo, takže tohle jsem vám ukazoval. Uh, teploty to asi nic, že jo. Tohle je nastavený všechno podle výrobce. Bohužel, bohužel ty JBD nejdou nastavit úplně multifunkčně. Uh, jdou nastavit ty ty BMS, ty, ten druhý ty BMS, jak se akorát, teď nevím jak se jmenují, ne dali ale tam ty co mám teďka u, u fotovoltaiky tak ty jdou nastavit líp teda jo Ta, tady nejdou nějaký hodnoty zadat ale de facto ne, není to není to nic to takže tak nějak lidi to je k tomu to je k tomuhle uh, tady nějaký tady jsou nějaké blbosti, tady se nic nedělá a tady to se vám ukazoval, že jo, voltáž, rezistent, funkce, tady už jsme byli, že jo, tady jsme byli, v systému jsme byli, proudy jsme viděli, teplotu jsme viděli, tady jsou nějaké chybičky, že jo, jo, undervoltáž, dva undervolty mi to koukám udělalo, asi jsem, asi jsem zabral hodně na plynu, a nebo vlastně podařilo se mi včera včera se mi podařilo, já jsem je zkoušel manuálně dobít to znamená, že jsem si vzal zdroj a ty nejvýbitější jsem tady dobíjel pomocí drátků a pak jsem si tam špatně škrtnul a rozstřelil jsem si tady zdroj, protože ten zdroj nevydržel těch, já nevím kolik mi tam vlítlo přes 30V, já jsem si tam škrtnul někde a ono mi tam vlítlo a nevím, kolik 36 V nebo kolik do toho zdroje, a ten zdroj je na 24 V, tak mi tady vystřelil vystřelila pojistka, vystřelil mi ten triak nebo tristor nebo co to tam v tom zdroji je. Takže jsem si zničil zdroj, protože jsem tam prostě se to pokoušel dobít uh, manuálně. Takže uh, tím, že se mi vlastně, tím, že se mi rozbil ten zdroj, tak jsem se to nastavil takhle a můžu říct teda, že, že jako ťoupalík asi na těch 3-4, že to trefil, protože, protože mně se nedaří u těch primitivních MPPTček nastavit to vlastně, jak to nastavil ťoupalík na, na, těch EPEVrech, že to vlastně táhne na těch 3-4, že, že to otevře prostě na maximum jo, to nabíjení, že to táhne do těch 3, 4, a pak toto nabíjení prostě a pak tomu snižuje to napětí, že jo, aby, aby, to drželo na těch článkách 3, 4, což bohužel tady u těch levnějších nejde nastavit. Takže díky, že jste to tak nějak dokoukali, nevidím důvod, nevidím důvod, proč byste si to nemohli nastavit taky takhle. Musím říct, že, musím říct, že jsem rád, že, že mám tu, tu ochranu na těch 3,4 protože protože vím, že ty články se nebudou přebíjet a vím, že se mi prostě budou vždycky jako dobře dobíjet jo. takže a celkový čas na nabítí mi to ukazovalo nějakých 12 hodin, což je docela hodně ale mě to tak nějak nevadí, protože já jsem si tady udělal teďka vlastně mám tady jednu baterku solo kilowatovou. Takže já, když přijedu domů, tak si na ní píchnu prostě, tak si na ní píchnu tady a, nabíječku, nebo mám tady na tom píchnutou nabíječku, píchnu ji do, do a ona se mi přes noc takhle krásně dobije. Jo. Takže a vidíte sami, že už prostě, že do těch 3-4 už to prostě, už to jako, už je to prostě nabitý na těch 100% a už, už to jako horší nebude. Takže kdybyste měli nějaký dotazy, tak pište. Jo, tak pište komenty a já vám tak nějak zkusím k tomu cokoliv dopsat. Rozhodně není to na to, že, není to na to, že by člověk jako tu kolobrandu uh, někam prostě v zimě takhle, jako, že by někam že by někam jako dal v zimě třeba do garáže a že by ji napíchnul na nabíječku a, a držel ji na nabíječce celou zimu. Jo. To, by, to by pak, to by pak musel si nastavit na, jakoby na, skla, na skladování. Na skladování by se to cel high volt protect muselo nastavit na nějaký, abych nekecal, na nějaký 3,25, abych nekecal, 3,25, myslím, že tam je na skladovací napětí, jo. Takže, takže tam by se nastavilo 3,25 na na a, jako overvoltáž a 3,2 na recover. Jo, a pak by se to nechalo celou zimu nechat stát v garáži a vlastně ono by si to občas by se to samo, samo, by se to občas dobilo na těch 3,25 na článek a pak by se to počkalo, až to klesne zase na těch 32 Jo, takže na skladnění na zimu, když si to chce někdo pak schovat, teda tak doporučuji pak to nastavit takhle na těch 3,25 ten Protect a 3,2 prostě na ten Recover a nechat si ji v zimě celou zimu vlastně na nabíječce a tím vlastně docílíte toho, co vlastně požaduje ten výrobce, aby ona byla v tom rozmezí 3,25 nebo 3,2 až 3,25 skladněná. Jo. Takže, takže to je tohle, to já tady pak budu mít v zimě vlastně, to si pak nastavím na zimu, až nebudu jezdit, tak si to nastavím na zimu na skladnění, tady se to píchnu prostě do systému, tu nabíječku, takhle to tady budu mít celou zimu na nabíječce a, a budu vědět, že v oba trku je postaráno a že se třeba, že mi ta třeba ta BMSka, že mi ji nevybije přes zimu a že mi nezničí ty články. Takže jo lidi, Uh, tak nějak díky, že jste to dokoukali, říkám, kdyby vás něco zajímalo, tak pište, ale myslím si, že v tomhle videjku jsem vám jako vysvětlil docela hodně věcí, takže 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 tak lidi.